Pro spoustu kytaristů je to skutečně svatý grál, hledali ho dlouho, zkoušeli různé možnosti, různé kombinace, vždycky je to chemie s tou kytarou, s tím aparátem, s tím, co zrovna potřebujete, fakt potřebujete něco jiného. Ten OCD produkuje velmi přirozený, organický rockový overdrive, vlastně od takového bluesového nakřápnutí až po velmi šťavnatý overdrive, dá se tomu říkat v podstatě už i distortion, to znamená, že dá se s tím hrát táhlý dlouhý sola. Převedu zase několik možností nastavení, výchozí zvuk je opět tento. Zachovává velmi dynamiku hraní, charakter té kytary, to znamená Telecaster, Gibson je pořád Gibson, když uberete v dynamice hraní, tak jde za váma, jo? To znamená, že... Spousta pedálů to neumí, spousta pedálů vás zahltí, už vás hodí jiným směrem, modifikuje váš zvuk, anebo se taky teda hůř dynamicky ovládá. Čili tohle je jenom první nastavení, já se posunu kousek dál, aby jsme viděli, kam všude můžeme tady s tímhle pedálem. Gainově trošku dál. Maximální možný zkreslení, co z toho můžeme dostat. Ještě přepínač mezi high peak a low peak. My to máme přepnutý na high peak, kde jsou posílený středobasy a ten zvuk je trošku agresivnější. Jinak když ho uberu, tak ten pedál může být ještě hodnější. Jo? Teďka předvedu. Třeba takto. Přepnu na ten high peak. Asi obsessive compulsive drive.